Čau lidi, já jsem Kástroj, vítám vás u nového videa a dneska tady máme sestřík z víkendové ligy, kde momentálně můžete vidět můj tým, s kterým jsme víkendovku odehráli. Prvních pár zápasů bráně odehrál ten Kalulu, který mě úplně nepřesvědčil, doufám, že se jmenuje teda Kalulu, a tak jsem ho vyměnil potom hnedka za Milita, Milito se teda vrátil, je tady na kolik, je tady na 8 chem, pokud se nemýlím, jinak zbytek týmu by měl být na full chem, ano, je to tak, jak říkám. Hele, změny, jaký uděláme první, tak asi bude, že sem přijde jiný Mbappé, semka přijde Neymar. A Tonali nebo Kessié, jeden z nich to odnese, jinak Felipe Anderson, pokud jste neviděli video, tak je naprosto insane. Hraje mi wingbacka v 3-5-2 nebo back-to-back CM-ko v úzký a musím říct, že na obou pozicích je naprosto super. A to protože má 94 zachycení přihrávky, což si myslím, že jakoby je hodně solidní a jako fakt je to vidět ten stat, fakt je ten stat vidět, takže za to jsem rád. A co bych vám asi řekl dál, asi nic tady tomu týmečku moc tady toho nezměnilo, jenom teda pořád Insigne, ten už má odehrán kolik, 63 zápasů, nějak jakoby si odehraje to svoje kamko. Mbappé, Dybala, Hrot, Dybala, pořád jsem s ním velice spokojen, Cuadrada jsem dal vlastně nově do týmu, a to jste už určitě slyšeli v tom videu, kde jsem o tom mluvil. Cuadrado na SZ-ku si odehraje to svoje, překvapil mě, fakt mě hodně překvapil, protože na RTG nebyl až tak dobrý, ale tady mě překvapil a hrajeme docela solidně. Týmu asi všechno, my jdeme na sestřih. OK, první tým, že proti nám Paketa, Tonali, Leo, Immobile, Kessié, Rodrigo. Jako Leo z piku to bych taky bral, každopádně tady už je Mbappé, který nahrává Dybalovi, Dybala nás posílá do vedení 1-0, tady Ubalonu Insigne nahrává Dybalovi, Dybala 2-0. Přišla pauzička, asi rychlý RQAčko, další tým, Moments Eusebio, Moments Pele, ten novej Anderson, Ronaldinho Primovej tam byl, tady už ale Felipe Anderson, který udělal reverse elastiko a pravačkou zakončil na zadní tyč. Tady je jeho Felipe Anderson, který pravačkou taky zakončuje na zadní tyč a dává gol. Tady byl Ronaldinho, Ronaldinho se dostal přes Kessiho, pořád Ronaldinho nahrává Pelému, Pele Andersonovi a Anderson dává na 2-1 pro soupeře. Tady utíká Paul Dybala, který co? Dělá ball roll a zakončuje 2-2. Další akce, Tonali Ubalon, nahrává Mbappé na Dybalu a Dybala dává na 3-2, my jsme otočili ten zápas a tady už je Nuno Mendes. Ve 49. minutě Tonali, Insigne, Mbappé, Kylian Mbappé, Mendes. Insigne ještě nahraje Andersonovi, Felipe Anderson dává gol, 4-2 pauza RQčko a my jdeme opět dál. Prime Ronaldinho, Moments Puškáš, Van Dijk a teď už plnou Insigne, pořád Insigne, tady musíme nahrát na Dybalu, Dybala trošičku tak podivně dává gólíka, ale dostal se to k němu a nějak toho góla dal. Tady už ale Erne dostal nahrávku, běží sám na bránu, zakončuje, tady jsme ještě bránit toho Maňána, kámo, ten nechytil nic, ten Maňán nechytil ani, prostě mi nechytil ani rýmu. Cuadrado nahrává Insignemu, Insigne si tady mohl vybrat, kam to dá a dal gól na přední tyč, výborně zamířil tady opět už Kalulu v akci a Maňán, přestože jsem tam mluvoval, tak prostě on dělal takový zákroky, že když to šlo blízko ně, tak to prostě i tak pustil, jo. Tady můžeme vidět akci ke konci prvního poločasu, KDB balonu, snažil se prostřečit na R9, to ale nevyšlo, ale odrazil se balon k Puškášovi, Puškáš, R9, tam se to snažil, tak prostě tady to byl prostě, bylo vidět, že to byla poslední minuta, jo? Že prostě já jsem se tam snažil tak moc nadspat a vůbec to nešlo. Už jsme mohli vidět ale srovnání a tady pas od Mbappého na Dybalu, který dal krásně na zelenou na přední tyč a my jsme tak vedli 4-3. Tady Dybala jak přes kopírák, akorát to nebylo na zelenou, ale ještě to trochu pravačkou. 5-3 vedeme, Lorenzo Insigne, ball roll nahrává Felipe Andersonovi, Felipe Anderson hlavou. To bylo divný, takovýhle goly vypadat neměli, ale často si tam ty hlavičky jako golmani srážej, tady opět Maňán nechytil nějak úplně střelů a tady Maňán úplně tak jako nějak přesvědčivě nevyboxoval a Thomas Müller dal ještě v 90. minutě gol na 6-5, my jdeme dál. Rodrigo, Moments Vieira, Prime Pele, Mid R9, Dybala v 9. minutě přímáček a dává gol. Paulo Dybala, fakt jako super, jsem s ním spokojený. Dybala opět u balonu nachází Mbappého, to bylo úplně na hraně offsideu, ale Dybala našel správně Mbappého a ten dal ball roll a gol na 2-0. Tady můžeme vidět gol na 1-0 proti soupeři, kterým ho už jsme potkali, to byl ten Moments Pele, jak tam byl. A Moments Eusebio, nebo byl tam Moments Pele, Eusebio tam byl 100%. Další zápas, 41. minuta, Insigne dal gol na 0-1, Mbappé poněkud divný vyrovnání, ale srovnali jsme na 1-1, tady Paulo Dybala opět přímáček, já nevím, jestli trefíme nebo ne. Každopádně Dybalo, co tady myslíš, ukaž mi to. Paulo Dybala, trefuje břevno, Militao, jo, tady ten gol byl výborný, Alisson tam myslím šel hlavou, což nechápu.
ale prostě tak stalo, tady už je nastavení a Ansu Fati běží sám, udělal ball roll a pojistil nám takový hru 3-1. Další zápas, jo, to byl hodně pěkný týmeček, to byl hodně pěkný týmeček, Bonu Marquinhos nahrává R9ovi, R9 1-0 prohráváme. Pele, R9, Pele, Messi 2-0 prohráváme. A já jsem tady svičnul, myslím, na úzkou a Kylian Mbappé jako vysouvá Dybalu. No tady jsme ještě nesvičnul na úzkou asi, ale potom svičnu. Dybala dal takový docela divný gol, ale i ten se počítá. Tady akce Kessi, Dybala, Mbappé až do prázdný, srovnáno na 2-2. A tady Lorenzo Insigne našel výborně Mbappého a Mbappé otočil tenhle zápas, 3-2 jsme vyhráli. Další zápas, novej Spinazzola, novej Davies, novej Sanjuste. Prime Pele, ale teď už Dybala, tu už my jsme až v druhém poločasu, jo, tak já tady to musel být offside, ne? Já si nejsem jistý, jestli tady to bylo offside, každopádně Kylian Mbappé nahrál Dybalovi, Dybala se nějak zamotal do těch kliček, ale předložil Insignemu a ten dal gola na 1-1. Tady přijde moje chyba, kdy vlastně s Andersonem zbytečně nahraju takhle přes Davisa, Davis to zachytí. Messi nahrál Manému a Mané dává gol na 1-1. A můžeme vidět, že hnedka o minutu později Filip Anderson běží opět sám, nahrává opět Manému a opět Mané dává na 2-1. Tady to byly dvě moje obrovské chyby, kdy jsem vlastně udělal úplný zbytečnosti a tady Mané předložil Messimu do prázdný, 3-1 prodáváme. Další zápas po Monzi Dan, Ben Yedder, nový Filip Anderson, Tchouameni. Ale teď už Mbappé u balónu, nahrává Tonalimu, Tonali nachází Insigneho, Insigne, Mendes, Dybalu, Dybala výborně zadrobil a dal na 1-0, tady je úplně dlouhá, volná druhá, kde je Mendes, ten si nabíhá, úplně jsem s ním nechtěl zakončovat, tak jsem to radši předložil Mbappému do prázdní a ten dal na 2-0. Kylian Mbappé u balónu vybojoval penaltu ve 30. minutě. A Paulo Dybala se nemýlil, máme tady pauzičku a RQ. Felix, Modric, Insigne, Essien, Bernardo Silva, tady ten tým úplně nebyl asi takovej, že no prostě nebyl nějaký extra dobrý. Byly tam jako fajn karty, ale v té fázi hry už to asi tak fajn nebylo. Paulo Dybala se krásně uvolnil, bohužel nezakončil tak, jak bych si představoval. Tady ale Essien dělá chybu, Tonali zachytil, Insigne nahrává Mbappému, Mbappé se uvolňuje a dává gol 1-0, vedeme, přišla pauza a další RQčko, jedeme dál. Toc Neymar, toc Mbappé, toc Paketa, pěkný tým a Kylian Mbappé dává gol na 1-0. U bolonu Felipe Anderson nachází Dybalu, Dybala Mbappého, Mbappé zakončuje, vedeme 2-0. Tady chyba od stopera, Felipe Anderson nahrává Dybalovi, Dybala na Mbappého a opět běžíme 2-1. Kylian Mbappé nahrává do prázdní Insignemu, Insigne na červenou ještě, dává gol na 3-0. Tady Kessi u balónu, nahrává Kvadrádovi a my opět jdeme do breaku, můžeme vidět, že týpek musel mít určitě neustálý nátlak, protože jsme tam měli jako opravdu hodně prostoru. Paulo Dybala, ball roll, golmanovi, vedeme 4-0. Tady měl asi položený ovladač, což jsem nevěděl, protože to bylo až po poločasu, tak jsem nečekal, že, jako, že do druhého poločasu bude nastupovat a nechá položený ovladač, což nechal až do konce utkání. Prime R9, Tonali a Mané z piku, u balónu právě Mané, o které jsem jako mluvil. Stále Sadio Mané a tam je to jakoby 4-3. Mané našel R9 a R9 dává gol, my prohráváme 1-0. Marquinhos, moc dlouho mu to trvalo, Modrič tady vystihl, já dnes nevěděl, co mám bránit, dřív jestli tu nahrávku nebo to, že by Modrič šel sám, nakonec to dopadlo takhle, byly tam nějaká magie a my jsme dostali gol na 2-0, tady Dybala se ale výborně uvolnil ve vápně a dává gol na 1-2. Tonali včas vysunul Mbappého a Kylian Mbappé běží sem na bránu. Kylian Mbappé, ball roll golmanovi, ještě se mu běhnul a dává na 2-2 ve 36. minutě utkání. Tonali, Vinicius a soupeř v R9 pádí sem na bránu, jak to tady dopadne. R9 si to dal na levačku a zakončil, jako tady to asi nešlo nedat. A to bylo všechno. Ve víkendovce jsme teda dopadli 18-2, v ranku 2. Odměny uvidíte za chvíli, sestřih ze streamu, hnedka to potom jak tady domluvím. Vy určitě lajkujte, komentujte, odebírejte, sledujte mě na Instagramu, doražte na streameček na Twitch, všechno dole v popisku. Mějte se krásně, děkuji za zhlédnutí a čau. Tak jo, rank 2 rewards z víkendové ligy. Nejdřív jdeme na 2 piky, 1 z 5 toc FX, 9-1+. Teleporté. A druhý pik. To je Courtois.
balíček 3 hráčů 9.1 plus a já si jdu dát odkryvačku, protože to tak prostě cítím. Ahoj ptáčku, ano, ano, ptáček dorazil. Či jdeme na to. Za ptáčkem už se otvírá pek. To je peca, to je peca. Tak jo, čet, první a nejhorší, co by tam mělo být, je Physical 9.5. Ty doufám, že jsem dal to nejhorší, co tam je. Jo, dál. Milinkovič Savič, že by byl nejhorší tam. To se mi nezdá. Já jsem je nesvičnul. Jo, tak to bude nejlepší Savič v tom případě. GG. Jo, Savič je ten nejlepší, co tam je. Nejhorší. Taky. To je Karasko. A střední bude zase Savič, ne? Quarterback. Počkej. Jo, takhle, on je Karasko duplikát. Už jsem se říkal, jak je to možný.